Tam pěstíš. Dala mi ta, tam to, to byly v tý, takhle na tý benzínce. A to je slušnou, jako. Pleskla ta. Ta si zasloužila si, no. Jo, já vám dám, že si zasloužím. Bacha, tady máš ten meč. Co děláš? Nic. A když to natočím? A teď jestli to funguje, ale když to... Tuto. Tak to roztáhni to. Ne, roztáhni ten... No, přesně to jsem chtěla ti říct. Bychom na ní ale viděli, ne? Na kočičku. Nějak ti to padá, slunečník. Jako můžu ho zkusit dát níž. Já jsem viděl to, já jsem to. Já se těším. Dneska by mě dolů ještě nejezdila, ne? To poprvé.